Takže kluci, děkuji moc krát za vaši účast, bylo to dneska povedený, byl to první ročník, doufám, že se bude opakovat a doufám, že jste si to užili dneska, že to nebylo k ničemu, ale že opravdu jste se něco trošku přiučili jenom tomu, no nevím. Tak, budeme vyhlášení práce. Vezmeme to od třetího místa, tak jak se sluší a patří. Takže třetí místo vyhrál Vojtěch Lebera. Tak Vojtěch, pojď se pro ceny. Čokoláda. Byla strašně taky pogratuluje. A pro ně máš Vojtěch diplom. Taky gratulace. Pojď takhle. Vojtěšku, takhle se postavíme. Pojďte ruku. Takhle, na fotografii. Díky moc. Hezky už. Super. Druhé místo vyhrává David Lomsy. Velký potlesk. Tak jdu si do dcery. Tak, ode mě máš diplom. A zase na fotografii, hezky už. Tak, gratuluju, hezky už. Tak, no a vítězovi celého turnaje, velký potlesk, Adam Hojovec. Velký úspěch a budeme mít růst než víc, takže gratulace dopředu. Zase takhle se dáme, pojď. Dáme všechno. Takže diplom, to určitě chceš, to je jasný. No ale hlavně předávám pohár s nápisem, je na ně všechno vidět, to je důležitý. Pojď to, vole, pojď to. Takže ještě předávám. A gratuluji. Jasně, prostě to víš, že vůbec to není. No, postav se na fotku pořádně, Markovi. No, pořádně, dej ruku nahoru, se fotografům líbí, dej to úplně. Bude to zrovna jednoduchá. Kluci, všichni tři, všichni tři k sobě. Ostas. S cenama, pojďte s cenama. Tak, na fotografii. Usměvy. Kluci, a pořádně se pustíte na svým sobě. No, to víš, jo. Napíváš, jak velký teďka. Co na tím? Ty pohám hry níž, za kým mám věci. Dobrý, tak jo. Tak já vám se vypustám, že to bude se pustit.